Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se mrkneme na pana Prase. Pan Prase a jeho dělo, pan Prase a tahle mapa. Kámo, to co tady uvidíme, tak bych právě naopak absolutně nečekal, že se stane na téhletý mapě. I když, jo, pojďme si jako říct, že z téhletý strany je to možná o trošku lepší, obzvlášť tahle ta pravá strana, kde jako můžeš jako najíždět, když máš docela jako akční tým, tak ty to umějí docela spotovat a v tu chvíli můžeš střílet vlastně na tu pravou stranu, anebo na ten střed, že jo. Já to tady zrychlím, protože přesun samozřejmě jako prasátka není úplně jako košer. Má tam naloudovaný hity, ale to je mi asi jako šumák. Samozřejmě těch 400, ne, nebo kolik tam je, že jo, tam je úplně jako nesmysl, no, 420. To prostě víme, že každý stroj, který to potká, tak to musí prostě jako roztrhat. Tak, tady jsme si asi všimli, že je tady docela slušná invaze. Takže velice krásný, vlastně přečtený hry. 907 má nabitý APCRka, což pro nás samozřejmě jako v tuhle chvíli jedině líp, ale hezky, takže pojď sem! No píkni si tam samozřejmě na 402, co? Jako když to trefíš, tak to prostě jako většinou jako penetruješ, pokud to je nějaká úplně jako nesmysl, že jo. Ale první rána, pěkná práce, sice samozřejmě jako po damage, ale máme to rádi. Tak, 907 už má teda nabitý hýťáčky, možná jako pochopil, která bije. Ale to vlastně to přečtení té hry bylo za mě velice, velice krásný. Oh! Kámo, dva stejné roly? Kámo, jsme dali dva stejné roly po sobě jdoucí. 933 a 933. Co až prdel, ne? To nevymyslíš. No, jsme tady sami. Nice, zatím se cinká, dobře, Conqueror už to trošičku to a už tam posíláme. To už je sympatický. 1105. Nicméně invaze je tady teda jako obří. Řekl bych jako trošičku nevkusná. Ale nám to přece jenom nedá. Přece jenom jako chceš to tady prostě jako prubnout. Pojď, tohle bude hodně. Ale trefili jsme, sympaticky. Škoda, no. Ale, jako sorry. To si, hej. Do prdele. A to jsou ty momenty, kdy si říkáš, jak mě tam může, tady kámo nikdo není, drtím tady celý jejich tým. Tohle ze zhora, děkuju. Drtím tady celý jejich tým, ty vole, a on si mi ještě nějaký frajer dokáže párat, ty vole, do levýho bučku. To si děláte kozy, ne? Co tam děláte na té druhé straně? Úplně, máte to podobně, ne? Úplně slyším podle mýho každýho z nás tady. Tak, číhá ten frajer, naše si netrefuje. My teda nemáme dělíčko, to nám v tuhle chvíli vůbec nevadí. I s rozbitým dělem, ty vole. Jsme mu tam dali docela slušný lepák. Beka. Stále ale nikdo nespotuje, vole, ten střed. Stále nikdo. Ale ty vole, my to tady jako vidíme velice sympaticky. Skvělá rána, kámo. Jej. Jajaj. Něco ti upadlo, kamaráde? Ty vole, moc hezký, ty vole, moc hezký. 2200. Jej. Ježiši. Tak. Nice. Ty vole, už tam atakujeme 8000 damage. Kámo, a na to, jaká tady byla vlastně ve finále jako přesila. OK, ten Leopard a těch pár lidí, kteří byli na tom středu, tak přece jako nepustili je úplně jako na nás, jo, to si jako budeme povídat. Další, ty vole, skvělý. Teďka využíváme krásně toho, že oni se fokusují úplně na někoho jiného a my můžeme v klidu a nepozorovaně, Centurion, ty vole, to fávo to bylo těžký, kámo. Říká, že tam nemáme intuici, protože to héčko, ty vole, škoda, že tam nemáš héčáka, hrozně by mě to zajímalo. Jestli bychom mu dokázali plásnout tyhle nějaký nesmysl. No ale v tuhle chvíli jsme tam teda atakovali. Ty vole, ale full tím tam ležíme v žaludku, ty vole, někomu. Kámo, to jdem zkusit. Yes! Yes! Nebojí se toho. Třetí kilíček. Přes 10 000 damage. A jdeme tady dál operovat. On kouká na nás, ty vole, ten zmetek. Ty vole, počkej, kdo nás tady furt spotuje? Mi neříkej, že to jsou ty heviny tady, vole, přes to křoví. Kámo, to je nesmyslné. Tak, Rino, pozdravuj. Čtvrtý kilíček je tam. Tady musí být ještě něco, co nás spotuje. Jako napadá vás, kdo nás tady mohl spotovat, jestli to bylo nějak to AMXO, Baťák, já vůbec jako nemám páru. To je blbost, ne, kudy? Pojď, kámo, dostaneš jí. Nazdár! Nazdár! Pátý kilíček. Samozřejmě jako bylo to zadrobný, ten náboj něco stojí, ale v téhle fázi hry už je ti to asi úplně jako šumák. Ještě Veka, AMXO, máme leopardíčka. Bude tam někde jako ještě možnost? Kámo, mi ho fakt hitli, to si děláš kozy. Jo, to mám rád tohle, přesně to mám rád tohle z toho. Yes, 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 yes. Ty vole, pěkná demička, mráde, 11666. Tak, tady skluzavka dolů ještě. O, a tady už samozřejmě Veka dodělá, už tam jako, jsou tam hotový s tím. Ty vole. Takže krásných 6 kilíčků. 11666, ty vole. A krásný vlastně čtení hned toho začátku, jak my jsme tam najížděli, se otočil a řekl, ne, tady je průser, odsaď chci zmizet, ty vole. Takže naštěstí jsme to tak nějak jako stihli, fajn, si jsme dostali nějakou naštívenku tý 907, ale pak to tam lítalo, pak to tam bylo epesní, skvělý, odblombovačka 55 a pak to nakropit, ty vole, dozad, ty vole, tomu AMXu. Ale moc hezký, krásný, tohle s prasetem mít nikdy, nikdy nebudu. OK, jdem se podívat, jak tohle vypadá na papíře. Dostal tam za to emečko, takže skvělý, ocinkali jsme. Máme největší damáž, o tom jako nepochybujeme. Zasnajpili jsme si slušně, no a Top Gánost je tam. Suma sumarum teda 11666 a 6 kilíčků, ještě se je tam extrémně moc. Leopardi, myslím, že i oni se dost jako přičinili tomu, že ta invaze, která tam vlastně na nás jako frčela, tak oni podle mýho taky docela slušně jako odráželi. Oni tam byli na tom středu a rvali tam ty, co se tam jako snažili se na nás dobít. Takže za mě jako skvělá prácička, že by jako do nich jako tak jako globálně se snažili střílet. Ano, u nás jsme se teda jako tady samozřejmě dotyčný se utrh, ale tady jako komplexně jako víc lidí se jako snažilo, no. 14, 14, 13, grandiozní statistika, grandiozní. Tady teda ten trojáček ocinkaný, jdeme tam trojku do minusů, ale za tuhle tu hru je to velkolepý, no a máme tam 2200 expů. Dámy a pánové, děkuji moc, že jste se koukali, no a budu se na vás těšit zase příště. Mějte se krásně a zatím, čego.